větrání v obilných silech je umožněno prostřednictvím celorožtové perforované podlahy. Ta zaručuje nejoptimálnější proces provzdušnění v celém průřezu sila. Jen tak je možné zajistit nejvyšší možnou kvalitu skladování. Tvar roštů se spevňujícím žebrem a s podpěrami vykazují velmi vysokou pevnost a odolnost i při nejvyšších tlacích generovaných sloupcem zrna. Přísun vzduchu zajišťují středotlaké radiální ventilátory české výroby, které jsou navrženy dle parametrů skladované komodity. Vyskladňování sil probíhá nejprve středovým výpadem gravitací a posléze pomocí rotační vybírací frézy, která zajistí úplné vyprázdnění sila. Takže každý silo, který tady máte, má vlastně ještě gravitační vyskladňování. To je vyskladňování, kdy nepotřebujete zapínat žádný motor a otevřete pouze ten boční výpad. Je to, myslím, že asi 60%, který jste schopný vyskladnit jenom pomocí prostě gravitace. Obrovská úspora na elektrice. Ta investice do tady těch bočních výpadů se vrátí za 2 roky. Tady v tom místě, jak stojí ten elevátor, vlastně vevnitř v tom sile jsou taky kapsy, které dělají to, že ten sklon zrna, když se vyskladňuje, není na plechu, ale je trochu dál díky těm kapsám, které dělají takové odslonění. A úplně až dole v druhém lubu to vypadává gravitací do tohohle elevátoru. My to celé silo vyskladníme tady tím jedním dopravníkem. Hej! Na závěr to silo, když přestane se vyskladňovat, je tam zaparkovaná takzvaná vybírací fréza, která se na závěr zapne a objede do kolečka celý to silo a vlastně ten zbytek toho materiálu vyskladní teda pomocí té frézy, která se tam tako točí. Jsou zde rozmístěny závěsné teploměrné kabely snímající teplotu, přičemž čidla jsou instalována po 2 metrech, aby byl zajištěn záznam po celé výšce sila. Jsou rovněž vybavena automatikou s meteostanicí na spouštění ventilace v závislosti na venkovní teplotě, vlhkosti a času. To vše je možné řídit z nově vybudovaného velínu. Využívá se hlavně při žních, kdy je přísun zemědělských produktů nejvyšší. Sila jsou vybavena lokálním řídícím softwarem, který obsluze poskytuje přehled o průběhu naskladňování, zaplnění sil a teplotě ve vnitřním prostoru sila. Velmi důležitou možností je obsluha všech sil. To znamená celé skladové kapacity z centrálního klimatizovaného velínu, a to pouze jedním pracovníkem. Je zde využita nejen nejmodernější technika, ale i léty odzkoušená takzvaná papírková metoda, kdy má obsluha okamžitý přehled o všech skladových kapacitách. Potrubím je třeba propojit dopravníky a přesně upravit na míru na místě stavby. Zde přichází ke slovu také šikovní zámečníci a svářeči. Spádové potrubí je nezbytným propojovacím prvkem veškerých zařízení linky. Pro vyšší otěru odolnost je použito silnostěné potrubí. Na ně se musí následně nanést antikorozní nátěr. Práce na lávkách spočívá nejen v montáži elevátorů, vodorovných dopravníků, elektrických hradítek, ale i jejich napojení na řídící systém. Thank you.
Po úpravách, betonáží okolí a stavbě opěrné zdi u příjmového koše může dojít ke zkušebnímu navezení řepky. Příjmový koš je dimenzován tak, že je schopen zvládnout průběžný příjem zemědělských komodit i ve žňových špičkách. Expedici, nebo jako manipulační mezizásobník, slouží dva čtyřhrané ocelové zásobníky s jehlanovou výsypkou. Každý zásobník má objem 30 tun a podjezdovou výšku 4,5 metrů. Výpad z jehlanové výsypky je osazen ručním hradítkem. Zásobníky jsou zastřešeny a opláštěny trapézovým plechem. Pro větší vzdálenost místa kompletace od upevnění bylo nutné konstrukci přemístit na dvakrát. Závěrečným pracím patří montáž vyskladňovacího spádového potrubí z Redleru na Cili. Thank you.
Úprava obslužné cesty spočívá nejen v důkladném zhutnění podkladového materiálu, instalace armovací betonářské sítě, ale hlavně v pokládce speciálního vodonepropustného betonu, který je schopný odolat nadměrnému zatížení. Zajímavostí je čištění pumpy betonu pomocí čistící koule, která po nasátí do systému dokáže vytlačit zbylý beton a pročistit soustavu trubek a hadic pumpy. Koule je vyrobena ze speciálního materiálu geraniocel, což je mikroporézní pryč houbovitého charakteru, schopná jímat vodu. Následuje zarovnání povrchu a jeho zdrsnění. Povrchová úprava mezi sily v podobě spádového betonu umožňuje rychlý odtok dešťové vody. Jako poděkování za rok práce se spojili dodavatel i uživatel sil a uspořádali den otevřených dveří pro firmy a dělníky, kteří se na stavbě podíleli, zákazníky a samozřejmě zaměstnance, kteří budou sila a ostatní technologie užívat. Náš velký problém byl vždycky skladová kapacita a po těch 25 letech jsme se dotkli skladové kapacity 80 000 tun. V tyto chvíli si myslím, že reprezentuje poměrně slušně vybavený podnik. Možná, že by mohla zaznít i cena, kterou jsme do toho dali, nezmála 50 milionů korun. Video tady pana Macháta je velmi obsažný a perfektně zpracovaný, takže skutečně se na tom dozvíte úplně všecko o tom síle a budete jenom, když budete procházet a zveme vás na tu prohlídku všeckých, tak budete jenom konfrontovat to, co vidíte tam s tím reálem. Je potřeba všem poděkovat. To dílo se dle mého soudu podařilo moc dobře. Proto i pan Pavlica říká, že u takového díla se může aj fotit. Děkujeme. Tyto sila teda jsou 4 a mají kapacitu 20 000 tun.
My jsme loni oslavili 1 000 000 metrů kubických plechových silech, takže už jsme na to postavili a na tuhle instalaci jsme pyšní, že fyzická životnost těch sil je třeba 50 let. Byl jsem v Americe několikrát a je běžný, že tam ty sila třeba těch 50-60 let jsou a vy je vidíte a oni pořád fungují. Tady máme zástupce firmy Scandia Elevator a jsou tady dopravníky Scandia v té nejvyšší kvalitě, to znamená kategorie heavy duty, to znamená nejvyšší jako jakost a nejvyšší odolnost. Thank you very much for inviting me to your open day. Czech Republic is a really important market for us and you are a really important customer. Je tak, taková zajímavost, že ty firmy už se nechlubí tím, že mají lidí víc, ale chlubí se tím, kolik mají těch strojů, který ty lidi nahradili. Takže firma Scandia má opravdu robotickou výrobu a je úžasný vlastně ta produktivita, potom jste schopný v těch 100 lidech vyrobit takovýhle množství prostě jako technologie. And we have products on the range from 60 tons per hour up to 600 tons per hour. So we are sending them worldwide and Czech Republic is a really important market for us. So thank you very much. Thank you. Novými síly provázel člověk nejpovolanější, a to stavitel síl, pan Pavlica. Veškerý to zrno je 33 cm nad betonem. Leží na celorošťové podlaze, která unese až 40 metrů materiálu. Ty desky jsou rovný, prostě celý. Mají tam jenom kanálek na ten dopravní. Součástí oslav nebyl jen raut, ale i promítání filmu, na který se právě díváte. A v neposlední řadě i křest celé stavby šampaňským. Chtěl bych těm silům popřát, aby byly potěžní vždycky plný, abyste tam vždycky na těch polích ten materiál vypěstovali a aby se vám rychle zaplatili a aby vám dobře sloužili. Takže tady tím šampaňským, teďka to tady popřím, to tady trochu bouchne. Děkujeme.